Ahoj, prosím o pomoc. Hledám holku, která jela včera, 21. ledna 2021, autobusem 183 z zastávky Prosek. Jela směrem Ládví. Když bych se na ní podíval, tak měla postavu do červena, měla velkou černou tašku. A vím to, protože jsem se na ní koukal úplně celou cestu. Ona se na mě taky pořád celkem občas podívala. A já bych Prosila o pomoc, jestli někdo z vás ví nebo, ho, nebo jí zná, tak mi napište na číslo 602 385 667. A to je asi všechno. Děkuju moc.